No, no, po 9 hodině přeju vám krásné dobré dopoledne. Proti mě už si ve studiu s zkušeným pohybem nasadil sluchátka, bývalý moderátor, vystudovaný učitel, také režisér dokumentárních filmů a cestovatel Petr Horký. Tak vás tady vítám. A, dobrý den. Prosím, sborový zpěvák, ještě dobrý den. <laughs> <laughs> Já si nevymýšlím, to tak je. Ne, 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 to, tomu se právě dostaneme, protože celý tenhle týden si se známými lidmi vyprávím o brigádách. A musím teda. Přiznat Petře, že s borovým zpěvákem jakkoliv mám pocit, že toho o vás vím hodně, jste mě dost zaskočil. O, skutečně. <laughs> Ten, ten hlasí, že není tak znělý, jako býval v mé zborové praxi. Takže začneme tím zborem, můžu to zaprovnou říct. No, jistě, Můj první umělecký honorář byl skutečně za bariton v brněnském filharmonickém sboru. Já s velikou ústou stále vzpomínám na pana Fialu, na pana zbormistra a dirigenta a skladatele Fialu a na všechny ostatní členy uh, tohoto smíšeného sboru. A jsou to opravdu teď jako bezlegrace, jako obrovské, mocné vzpomínky, které mám, protože my jsme třeba pod taktovkou pana dirigenta Václava Neumana zpívali Dvořákovo tedium chrámu svatého Vítá na inauguraci prezidenta Havla. A to jsou obrovské věci. Omlouvám se, kolik vám bylo let? To mě mohlo být střelím od boku 25, 27 tak nějak třeba. Spívali jsme Verdiho Requiem s obrovským filharmonickým orchestrem v Mnichovském Gastajgu. Dirigoval nás pan dirigent Enoch von Gutenberg. Opravdu jako nádherné velké zážitky. V Brně na Mendlově náměstí v kostele jsme natáčeli Janáčkovou glagolskou mši, kterou miluju. To je prostě nádherná hudba. A zaspívat si to a zažít si to v tom kostele, to je opravdu na celý život. To je krása. Proč jste nepokračoval? Já nejsem zas tak dobrý a pak jsem asi moc velký individualista. Že, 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 mě to vedlo k tomu vlastně, že jsem měl potřebu něco tvořit, dělat, vyrábět, vytvářet. Takže jako nakolik jsem si to nesmírně užíval, tak pak jednoho dne prostě přišla do konfliktu moje moderátorská, pak jako i režisérská práce, takže to nebylo možné kombinovat dohromady. Ale jednu věc jsem se naučil, moc dobrou, a to je, že když člověk zpívá právě třeba Verdiho Requiem, což je věc, která se dá naspívat nádherně, si to člověk zažije, Verdi to napsal, takže to je v příjemných polohách, dobře se to znělo. pěkně. Byste my tady trošku... Jako já zpívám si, pouštím si v autě Verdiho Requiem a zpívám si prostě pasáže, které tam jsou pro bariton napsané úplně nádherně. Pravda jsem rád, že to v tom autě slyším už teďka jenom já, ale chci říct to, že jsem se naučil, že na koncertě musím uh, poslouchat všechny ostatní a být součástí celku a nemůžu se do toho položit a jen si to tak zaspívat. Že to si můžu jenom jako sám, když si to právě pouštím v tom autě. A to je docela cená lekce a moment, pro jakoukoliv to je, to je, spolupráci. a teď jsem to chtěla říct, že to je věc, která se režisérovi. No docela ano, hodí. Ano, ano přesně tak. Ať už v tom, že sebe musím utlumit, anebo že někdy někomu musím říct. A ty teďka přitlum, ty už teďka ne. Bavíme se o vedlejšákách, melouchách, brigádách a vy jste vystudovaný učitel Petře. Ano, prosím. To by mě zajímalo, jestli jste to někdy dělal. Jako učení mm -hmm. e, moc ne. Já mám za sebou povinnou praxi, co <laughs> jsem udělal, ta proběhla přesně tak, jak má. Ale vlastně do praxe jsem se nikdy ani moc nehrnul, abych jako vyloženě byl zaměstnaný někde jako učitel. Ale. Musím říct, že ta škola mě na spoustu věcí na celý život výborně připravila. Já jsem byl čerstvě revoluční prvák, takže do té brněnské pedagogické fakulty Masarykovy univerzity se vrátili spousta osobností z celého světa, kteří byli šťastní a plní toho, co chtějí do těch mladých narvat. Takže my jsme měli fantastickou psychologii, úžasnou religionistiku, parádní filozofii. A to jsou věci, ze kterých já do jisté míry těžím úplně celý život. A... Tak mám někdy takový pocit, že se i zpětně podívám na nějaký svůj film, nebo na nějaký třeba i rozhovor se mnou a řeknu si: Horkáči, ty jsi tam zase poučoval, ty tam zase máš ty svoje, v uvozovkách, moudra, moudrosloví. Je, kom, je ve vás. Je to, já, jsem, já jsem prostě <laughs> učitelský. <laughs> už ve svém věku už s tím neválčím, už jsem to nějak přijal, mm -hmm. že to prostě, holt je moje součást. No, konec konců tím dokumentem se dá taky něco sdělit. No, jejda, tam, no. Ta, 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 Ten vliv je, je obrovský a já vůbec, ale vůbec ne. Věřím takové té části české dokumentaristické školy, která tvrdí, že jen zprostředkovává realitu a třeba tam sami vůbec nevystupují, vůbec tam nemají komentář a je to jenom poskládané ze záběru. A ti režiséři tvrdí, jakože na, vůbec neovlivňují, že to je jen ukázka reality. No tak a to je lež. Jenom střihem, jenom tím, no, jak tu realitu přesně skládá. prostě A střihová skladba, ta, ta vypráví, ta staví příběh, ta staví emoce, takže uh, není možné být objektivní, není to možné. A já teda jsem ten, kdo se k tomu teda Transparentně přiznává. <laughs> no, já se těším na civilizaci dobrou zprávu o konci světa. Mm -hmm. Jak jsem měla pocit, že to bude už letos? Ano, ano, ano. Mělo to být už uh, v červnu. Uh, koronavirus. Uh, to pojmenoval, pak to mělo být v září a teď jsme měli sezení na bioskopu s kinodistributorem a domlouvali jsme se, že to posuneme ještě na jaro, protože prostě zatím se do těch kin chodí strašně málo mm -hmm. a dokumentární film přece jenom úplně neočekáváme, že by na to přišlo 300 tisíc diváků, abychom si řekli, no tak když jich bude o polovinu mít, tak se toho za stolik nestane. Já bych hrozně rád, aby se. Tam, ta obrovská ambice toho filmu je skutečně promluvit do té diskuze, promluvit do té debaty o tom v úzovkách konci světa a jak se všichni řídíme, tam, kam se možná řídíme. Naše Civilizace. Včera jsem o tom mluvila s profesorem Kolářem a ten mi celkem jasně řekl, že jak se tak dívá na všechny nás a na to, jak jsme mm. nezvládli COVID, co se týče odolnosti, takže to asi nedopadne úplně dobře. No ale zase, co se týká jakoby hodnoty té civilizace, tak já jsem mnohem větší optimista. Tam jde právě o to, že to má podtitul Dobrá zpráva o konci světa a já jsem fakt přesvědčený, že to je dobrá zpráva o konci světa, nebo o vývoji světa, který bude prostě takový, jaký si ho uděláme a takový, jaký ho budeme chtít. Mm. Že to není že jako zákonitě teď musí přijít občanská. Válka, genocida, vražda, vymírání, umírání. Ne, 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 to bude lepší. Vy jste tak hezky mluvil o tom konci světa, viděl jste ho? Mm, ne, neviděl. Napadle, napadne mě Haiti, když jsem byl na Haiti, kde jsem viděl něco jako konec světa, kde jsem viděl prostě rozpadlý stát, nefungující stát. Takže to tam, tam někam by se ubíral můj konec světa, ale vy, když jste začala těma polárama, tak to vidíte jinak. Ne, no, protože já jsem na, na Antarktidě viděla konec světa. Já jsem okolo něj šla mm -hmm. v té Neskutečné rozlehlosti, a jenom jsem si nebyla jistá, jestli je to konec světa nebo začátek, a protože vím, že vy se hodně pohybujete v tom též terénu tak jsem se chtěla zeptat, jestli jste něco podobného nezažil. Já, a ještě potřebuji se vás zeptat, abych se v tom konkrétně uh, orientoval, že jste viděla jako kraj světa, že jste viděla nějaký terénní zlom a nekonečný uh, kraj kolem, Já jsem tak jste viděla... si řekla, tady to končí, Já jsem anebo viděla... v hlavě ten pocit, protože to jste musela zažít během těch pochodů, se opravdu změní uh, duševní prostředí v hlavě a člověk začne mít různé jako myšlenky, představy. Tak který typ konce světa jste viděla? Já viděla oba. <laughs> <laughs> Přiznám se, že ten jeden byl jednoduchý. Protože se díváte na ubíhající pohoří, které opravdu se rovná do úplné roviny, a tam najednou víte, že je zlom a že když dojdete na tu čáru, tak tam přepadnete. A co je tam, to víte jenom vy, protože to je ve vaší duši. A to je ten jednodušší konec světa tak, jak ho vidím já, jak ho vidíte vy? Tomhle, v tomhle se hodném, když použiju ten příměr toho konce světa, tak cestou na severní pól jsem vlastně došel k tomu, jaký to je vlastně z hlediska nějaké objektivnosti jakoby nesmysl jít na pól, To je prostě výlet a člověk v sobě musí mít důvod, proč tam jde, protože jinak, že by někomu na světě pomohlo, že jsem došel na severní pol, tak to, to myslím, že asi ne. Ale tou cestou se člověk vydává na nějaký pochod uvnitř sebe a já jsem tam zacítil přesně to, že ten konec i začátek světa je ve mně a že je úplně v každém. A to není vůbec žádná ezoterika. To, jenom tam, tam člověk tu, to kliše zažije prostě reálně, že si řeknu, aha, Podobně jako jsem si já v hlavě jenom řekl, že je pro mě důležité dojít na severní pól, tak takhle jenom já v hlavě a všichni lidi v hlavě si řekneme, co je důležité, co je nepodstatné, co je zbytečné a za co má smysl třeba bojovat. A tam je opravdu v tu chvíli pak začátek nebo konec světa. Bavme se o tom procesu během toho chození. No to jo, já se dívám čtvrt na deset. Vlastně ve finále má, a má být další horký den, tak debata o polárních krajích může velmi zlepšit jako náladu a pocity. Medvědi, vyzvedněte přednosti ledního. <laughs> tak přesně, oni to věděli velmi dobře. O tom procesu, co se děje v hlavě, když člověk šlape, uh, No první tři dny, u mě to teda bývají obvykle tři dny a dávíme to dohromady oba, jako z ty zkušenosti. U mě první tři dny v polárních krajích jsou o tom, abych naběhl na pokud možno bezchybnou rutinu a aby se jako moje tělo zvyklo na to prostředí, aby se přizpůsobila termoregulace, jako rytmus metabolismu, kdy jím, kdy se vylučují a podobně, aby to člověk prostě normálně zvládal. A když toto už pak funguje a přijde nějaká spokojenost, kde se potkám se svým chlapstvím, teď se dívám právě na vás, jak, jak to mají ženský, když jsou v tom polárním kraji, že tam si řeknu, tak jsem to zvládl, už jsem tady doma, už se mi tu líbí, panečku, to tady bude paráda a baví mě to. A to mně přijde jako chlapská esence. Proč to dělají ženský? Řekněte mi, co se vám stalo po třech, čtyřech dnech? Když Je to, to cesta tam... k sobě. Je mhm. to nádherná cesta k sobě. Uh, možná taky Mám takový ten hezký pocit, že už jsem tady, ale já mám k tomu ještě hezký pocit, že nemusím vařit, nepřijdou jo, složenka jo, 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 jo. a nemusím podepisovat žákovskou omlouvám se to jako <laughs> Ale to je v to do toho do patří. Ale to tam všechno hraje roli, to všechno jako do toho patří. A, a koho jste potkala, když jste se vracela k sobě? No, pojďme to udělat tak, že ten rozhovor <laughs> řídím spíš já, abyste <laughs> ho proti tomu, proti tomu nemám ani popel, ale já, já si opravdu myslím, že když to spojíme, fakt jako chlapský a ženský pohled, mm. že to může být jako zajímavý, že, že to. Já si myslím, že potkáte sám sebe ve chvíli, kdy odhodíte poslední uh, sebe lež. Uh, protože myslím si, že ve, v té samotě vám ta uh, drsnost té krajiny a její krása uh, neodpustí žádnou lež a žádnou chybu, protože v celém tom, kde jste, je schovaná pravda. Tak tam to, to, prostě nejde. Jo, to podepíšu. Tady to jde ve městě, tady to bez tady obelhával jo, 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 jo. A tam to nejde. A, tam, a v tom pro mě to bylo třeba krásné, když se bavíme o tom vnitřním pochodu. Souhlasím, tak to opravdu se v chlapské hlavě odehrává úplně stejně. A zase, člověk si tam nemůže lhát, ne proto, že by měl nějaký vnitřní pocit, že musí říkat pravdu. Ne, hobeles. Ve chvíli, kdy prostě se budu obelhávat, že se cítím dobře, když mám problém, že to nevadí, tak se nenajím. I v těchto těch triviálních, pragmatických věcech tak velmi rychle narazím na zeď. A když se budu obelhávat v tom, že něco zvládnu, i když už jsem na dně, tak nejenže já, ale celá ta expedice narazí na zeď, protože pak budou mít se mnou problém. Takže tam člověk první na té pragmatické úrovni na opravdu na to, že lhát se nedá, že tam musím naopak být co nejautentičtější v tom, co se děje a co musím teď hned řešit. A to se pak samozřejmě z toho vnějšku přenese i dovnitř. A tak si nemůžu lhát ani o tom, že tehdy a tehdy mě někdo ublížil a podrazil. Ne, tam si musím uvědomit, že vlastně jsem ten podraz nechtěně třeba, ale první udělal já. A najednou na hromadu situací člověk začne získávat ten striktně reálný náhled, mnohdy nemilosrdný i ke mně samotnému. A jak dlouho vám trvalo, když vám přestali všechny tyhle ty příběhy minulosti? krivdy křivdy a různé věci hučet v hlavě. No vlastně se to srovnalo, na severní pol jsme šli nějakých 12 dnů a řekněme desátý den jsem byl v míru. Což je úžasné, že to jde už za 10 dnů, za 10 dnů, prostě když odečtu ještě ty první tři dny, tak za týden, za týden vlastně jakési polární meditace jsem se dostal do míru a, a v vyrovnanosti se svým životem, a se, s takovými těmi špičky ledovců, které každý z nás někde má schované, jakože to se mě, to už jsem, to už jsem vytěsnil, to už se mě netýká. Tak tohle to všechno samozřejmě existuje a se sakra se to každého týká, tak to trval týden. Bylo to stejné při přechodu Grónska, bylo to stejné na Hardangervidě. Po každé to je jiné. to je jiné, protože člověk se dostává k jiným špičkám ledovcům do jiných situací, ale po každé je to krásné, Pokaždé je to nádherné a nesmírně to posiluje to být opravdu vyrovnaný. To je právě to, že když pak chodím tady, mě spousta věcí nenaštve. Je <laughs> Jedno pravidlo říká, že polárník je pořád on the top of the game, pořád je v pohodě a polárník nemá nikdy problém, protože ho musí vyřešit. Tam se nedá hrát na to, jako no a je to v pytli a se A co budeme dělat? A nebo co vy budete dělat? No, teď by se tady rozbila, já nevím, <laughs> Tam to všechno musí řešit. <laughs> Takže najednou pak hromadu situací tady u nás vidím, no tak se musí udělat tohle a tohle. Tak se očekává, že přijde nějaký problém, tak se na ten problém musíme nachystat, když čekáme, že přijde na podzim třeba. A když jsme se na ně nenachystali, tak nemůžeme říkat, no a co teď? <laughs> Petr Horký, režisér, dokumentarista, je dneska hostem radiožurnálu. Tématem tohoto týdne jsou prázdninové i neprázdninové brigády, milouchy, vedlejšáky a tak dále, kromě vašeho účinkování ve sboru, prostě. což nebyla úplně brigáda typu vykládání vagónů, práce v pekárně a tak už dále. Z to u, byla určitě práce zpráce. první skoro... honoráře opravdu byly za zpěv ve, ve finálovanském sboru. A nějaká, no. nějaký ten druh brigády ve smyslu práce, vykládání Já... vagónů, řezání stromů? Já jsem dneska stával relativně brzy a přemýšlel jsem o svých brigádách a z těch jsem vybral dvě, které jsem si říkal, že stojí za zmínku. Jedna z nich, na kterou celý život budu rád vzpomínat a na které jsem byl opakovaně, tak byla brigáda Broskví, kdy jsme čtyři spolužáci gymnazisté objevili nějakou skulinu, jak se dalo dostat na sklízení broskví se zdravotnickou školou. <laughs> <laughs> Říkáte to s hezkým úsměvem, který je nejenom vidět, ale pevně doufám i slyšet. Ne, opravdu to bylo v době toho dospívání těch 17-18 let jako velmi ceným přínosem a to nejenom v tom lechtivém, jak si možná mnozí teďka Dupadlo, myslí. To je název románu Broskve se zdravotní no, to, to, to je pravda. A možná by stálo za to to sepsat, protože to má jasně jednu rovinu, kterou si představí každý, ale pak to má druhou rovinu nádhernou, kterou jsem já tehdy poznal možná o 20 let dřív než ostatní chlapy. A to je uh, přirozená role v ženské komunitě. Když člověk je tři týdny s bandou holek na brigádě, tak po jisté době... Takovéto takové to perlení z toho vzájemného kontaktu začne u, jako upadat, už to tolik neperlí a začnou se dít normálnější věci. A já jsem tehdy v těch svých 17 letech viděl obraz, který mám po celý život a který mě tehdy úplně šokoval, protože tam byl jeden spolužák těch děvčat a teď e, ty krásné zdravotní sestry, jako já se tady musím přivlíknout, prosím tě, rozepnul bys mě pod prdou a tak se k němu natočila, on četl knihu a aniž by zvedl oči, 17 letý kluk, tak jenom tak jako bezmyšlenkovitě, naprosto zkušeným pohybem je rozepnul pod prsenku Četl si dál a já jsem uviděl tu každodennost, tu každodennost, které pak někdo říká, opadal pel vztahu, už to není ono. Houby, není to tak, to jenom se posune kvalitativně jinak. Jestli. Já jsem to viděl na tom klukovi, který byl nějakým způsobem obrazem pro mě. Takže ta brigáda mi spoustu dala, abych alespoň měl nějakou naději, že trochu lépe pochopím ženský fenomén, Bře jinak samozřejmě pro nás může, to je předmět fascinace na celý život. Takže ještě, to téma, myslím, až Ještě to pochopení se nedostavilo. No to, to se ne? nedostaví a já, já ho ani neočekávám. No proto jste to se je... mě ptal, co to dělá s mým ženstvím <laughs> ano, ty ano, kraje. ano, Ano, ale tak já myslím, že to je... To bych, zase bavili jsme se, že člověk nemá lhát sám sobě. Kdybych tvrdil, že pochopím ženy, tak lžu sám sobě. Ne, to je nastaveno tak že já mám být fascinován ženami až do své úplné smrti. Věřím, že to tak bude, že i jako úplně dožiju se vedchého stařectví, takže jako vedchý stařec budu vás, ženy a ženský fenomen obdivovat, být třeba kvalitativně a obsahově úplně jinak a moudřej, ale abych si tvrdil, že to pochopím. Tak to pardon. Já vás chtěla jenom nachytat. Dobře, nepovedlo se. A co ta druhá, druhá brigáda? Druhá brigáda, to jsem prosím roznášel uh, noviny. Takže jsem stával někdy ve tři o půl čtvrté ráno a roznášel jsem noviny. Rudé pravolidová demokracie práce? Například, ano, tak. A já jsem tehdy tak nějak špatně pochopil ten rozpis, komu se má kde co dát, a já jsem prošel Brněnskou čtvrt Královo pole, kde jsem tam v ulicích strkal do schránek jenom ty, kteří si objednali přílohy. Tím pádem zhruba, jestliže jsem od 4 hodin roznášel nebo od půl páté, tak zhruba od 6 mě neustále doprovázela skupina třeba sedmi, osmi velmi rozezlených lidí, kteří se dožadovali svých novin. A já jsem jim říkal, nezlobte se, já vám nic nedám tady v deníčku, vidíte napsaný uh, příloha a to vy nemáte přílohu, takže nic. A pochopil jsem svůj omyl, až když jsem utáhaný, nevyspaný, v těch, já nevím, 8 hodin došel na poštu a měl jsem vozík skoro plný novin. A oni mi řekli, no mladý, a těm ostatním taky. A já jsem řekl, aha, a dal jsem si celé to kolečko ještě jednou. A asi milionkrát jsem řekl, dobrý den, já se vám strašně moc omlouvám. Ano, je to moje chyba. Ne, jsem blbej, je to tak, tady jsou vaše doviny. Takže vlastně ta se jej dá, je, je, je. Je něco v životě co se nedá považovat za dobrou lekci, když vás tak poslouchám hovořit s optimismem. <laughs> Já se snažím, a to, to, asi zkouší kde kdo, i na každém průseru najít něco, v čem je to dobré, protože fakt jsem přesvědčen o tom, že když se člověk nepoučí, tak ten život je tak laskavý, že mu tu lekci opakuje tak dlouho, dokud se zase nepoučí. Takže to nemusí být ani žádná moudrost, to může být jenom panická hru za toho, že bych ten průšvih chtěl začít znovu, která mě nutí, abych přemýšlel, proč se to stalo a co si z toho můžu odnést dobrého. A jako úplně na Jsou osudové rány, které jsou opravdu souhrou okolností, které prostě nevím, o kterých jsem přesvědčen, že nemají důvod ani příčinu. S buddhistickým mnichem jsem si povídal a ptal jsem se ho, uh, jestli je opravdu to tak, že v životě nic není náhoda a všechno je sou, výplodem soustavy činů, které já otiskuji do světa. A on se zasmál tím buddhistickým zvonivým smíchem a fakt se chechtal a říkal, ale no samozřejmě, že existuje náhoda. To by přece bylo tak strašně jednoduché, kdyby všechno mělo jen příčinu a smysl a význam. A je na vás. Je na vás, jestli poznáte, co je náhoda a co není. Tak se krásně, jako smál. A uvidíme tohoto vzácného muže i v aktuálním dokumentu. Uh, já bych rád, já ho tam chci mít, ale jak je právě zase zastavený koronavirus? Mm -hmm. Já jsem měl mít v civilizaci natočeného lecha valencu. Uh, chtěl jsem tam mít právě tohoto buddhistického budistického nicha, a tím, jak je ten svět z hlediska cestování zastavený, tak je to velmi ohrožené. Ono naštěstí, já ten film jsem schopen poskládat i bez nich a pak by měla vzniknout i jako televizní seriálová podoba, kde věřím, že už třeba to bude možné, aby se to dotočilo. Ale my ten film ani nemůžeme tak dlouho zdržovat, než bych se ke všem těm lidem dostal. Eh, jak říká Miroslav Bárta, profesor Miroslav Bárta, český šéf egyptologů, eh, se kterým to dáváme dohromady ten film, tak říká toč toč, ať to stihnem, než to všecko přijde. Tak má pravdu. Už to začlo. A či, čímž eh, já můžu říct, že celý koronavirus je nejlepší omlouvám se za to pozitivu, ale skutečně nejlepší reklamní kampaň na náš film o kolapsu civilizací, jakou jsme si mohli přát. Sta tisíce lidí, kteří odmítali ještě před půl rokem hovořit o nějakém konci civilizace nebo o nějakých hodnotách, které se můžou otřást, tak najednou to mají jako na denním chlebě, denní stůl, denní téma jejich je, co se s tím světem ještě stane. Vy jste vystudoval obor speciální pedagogika a v rámci toho oboru jsem pochopila, že jste studoval pedagogiku volného času. Ano, prosím. <laughs> <laughs> Proč se smějete? <laughs> no směju se, protože je to velmi abstraktní. <laughs> Vnímám to pro současnou civilizaci a vracím se vlastně k dobré zprávě o konci světa jako poměrně důležitý předmět. Ale na druhou stranu někdo může říct, a co se tam jako dělá? Ano, ano, já jsem dokonce tehdy na škole i měl snad tričko, kde jsem měl napsané: Zatímco vy chlastáte, volové, tak já, stu, já vás studuji. Mm -hmm. Protože pedagogika volného času takhle zní komicky, ale je to reálně vlastně pedagogika s těmi skupinami lidí, kteří do té školy nepřijdou. To znamená, je to vlastně schopnost vytvářet takové situace, aby uh, ti nejvíc komplikovaní lidé, kteří mohli řešit svoje nejtěžší problémy, měli důvod začít poslouchat, něčemu věřit a nějak fungovat. Takže to je na jednu stranu vlastně ta nejčistší a nejkrásnější esence pedagogiky, kdy člověk se snaží oslovit ty, kteří všechno vzdali. A na druhou stranu to je vlastně všudy přítomná záležitost, která je v pozadí toho, proč lidi tak strašně baví počítačové hry současné, proč lidi tak strašně baví Facebook, Instagram, ale nevím všechno, protože tam jsou v pozadí velmi dobří mistři na volný čas kteří vědí, jak funguje naše přirozené spontánní uvažování a umí tomu jít velmi dobře naproti. A je nesmírně cené to mít vystudované, být teda teďka už před 20 lety. Protože vás nedostanou. Protože tam vidím přesně to řemeslo. Řekl, a tady to ale udělali dobře. Je to teda svinské, protože to manipuluje strašným způsobem, ale je to dobré. Je to jako chytré, takhle. No a když by to mělo být smysluplné a nemanipulovat, jak by to v optimálním případě mělo fungovat s lidmi, kteří už všechno vzdali? Podle. Mě, mm, uh, Ono to je podobné, jako když člověk jede na lodi, e, není možný přestat pádlovat a říct si, ono to nejede. Ono to jede furt. A někam. A e, já si dovedu představit, že jsou situace, kdy člověk si řekne, tak všechno je na prd a to, a to pádlo dám zpátky, ale pak by měl člověk být schopen se znovu nadechnout a aspoň zkusit, aspoň kormidlovat prostě. Jestli takhle můžu přeneseně odpovědět. Jistě, samozřejmě. Snažím se si to představit. No, je to tak, že každý z nás má nějaké mezní situace nebo nějaká mezní témata a ve chvíli, kdy se tomu pedagogovi podaří se těch témat dotknout, tak vznikne alespoň interakce. Ta interakce nemusí být pozitivní, ale vzniká dialog. Nejhorší, co může mezi dvěma lidmi nastat, je absence dialogu. Hmm. Jsou lidi, kteří, když se pohádají, tak mlčí a to je největší blbost. Naopak je potřeba mluvit. Takže italské manželství je vždycky výhodnější? Může, může být lepší. A no, vždycky je lepší než ta tichá domácnost. No. Uh. To si myslím, že teď naši posluchači radostně podepíší. Pojďme se ještě vrátit k té dobré zprávě o konci světa. Jinými slovy, ke covidu. Uhum, uhum. Vám to znemožnilo cestovat. Vlastně svým způsobem dotočit to, co byste rád. Jak jste to přijal? Skvěle úplně úžasně, mě to hrozně pomohlo, protože jsem měl možnost strávit spoustu času s rodinou a měl jsem možnost dodělat spoustu věcí, na které jsem se roky chystal. Takže já jsem seděl ve střížně a dělali jsme na civilizaci. Já jsem rozpracoval a uvedl v reál svůj YouTube kanál. Já jsem se stal jako pakov v 47 letech youtuberem. A, tomu jsem se mohl věnovat prostě. mohl jsem natáčet rozhovory a materiály, prostě, které jsem chtěl mít tady v Čechách. Takže já jsem to přijal s obrovským vlastně jako pozitivním, co se týká toho uzemění doma? Samozřejmě, co se týká dopadů té choroby, kterou zatím nikdo nezná, tak to uvidíme, co z toho bude. Ale zatím, aspoň zatím, klepu si tady na dřevěnou plešatou palici, tak mě to jako zatím dává spíš pozitiva. Já jsem se vás ptala na to, že jste nemohl cestovat i z jednoho důvodu. Cestujete hodně, natáčíte i cyklus na cestě pro českou televizi a cestování je součástí vašeho života. Jestli vám nechybí třeba jenom to nadechnutí, ta relativizace života směrem k jiným civilizacím, k jiným národnostem, k jiným to, lidem. To je to určitě ano. E, jas, on, on, někdy bývá móda říkat, jako, že jak se v Evropě žije snadno a jak jsme zpovíkaní. V Evropě se vůbec nežije snadno. Tady je spousta věcí, které jsou těžké, obtížné. E, vzdalujeme se sami sobě a to už jsou takové všechny ty kliše. Ale opravdu se děje to, že jsme v tlaku, jsme ohrožováni na úrovni ega, na úrovni sebevěry, sebejistoty. A když člověk odjede, tak se vrátí sám k sobě, vrátí se k věcem, které jsou objektivně důležité, takovým těm archetypům, na eh, najíst se, napít se, eh, mít mír s prostředím. A to mi chybí. T to, je potřeba, si myslím, že to potřebuje úplně každý. A že na lidech občas vidím, kteří to dlouho neměli, že opravdu se trápí a oni třeba mnohdy neví proč. To mi chybí, to mi chybí. Ale my jsme třeba letos s rodinou, s dětma, eh, byli tři týdny po Čechách, vybírali jsme si místa, kde nebylo moc lidí, bylo to nádherné. A když může někdo přes půl světa cestovat do Čech a vidí to tady exotické, tak tady krásná místa být musí a jsou, a, jsou, a jich dost. <laughs> Martin Ondruš z Tábora píše, dobrý den, jakou prosím provádí pan Horký duševní hygienu, když je v civilizaci s různými lidmi? Uh, já si z toho vybírám, jestli to je debata o tom, jakou provádím hygienu společně s různými lidmi, nebo jakou hygienu provádím, <laughs> když potkávám, když jsem v civilizaci s různými lidmi. Ne, je to tak, že uh, teď jsme se o tom vlastně bavili, toto je i, i, ta cesta ven, ta cesta, že můžu potkat sám sebe, běhám, když to jde, tak běhám, to je úžasná část duševní hygieny a moje práce je mojí duševní hygienou. Já právě třeba tím, že jsem nemohl cestovat, tak jsem měl možnost mnohem víc posílit svoje vnitřní světy a mám rozpracovaný i hraný věci. Nebo jsme s Janem Budařem natočili zcela atypické předávání cen nejlepším lyžařům České republiky, totálně seriálná záležitost, kde Jan Budař je s neuznaným ceremoniářem, který žije v dohlub... V horách a stará se, ale ští všechny ty ceny a neví o žádné zrušené akci a věde do prázdného žofína, kde je konfrontován s tím, že teda akce se nekoná a všichni ti ocenění sportovci, tam jsou na pozici Eva Samková je uklízečka, já nevím. Tomáš Bank je řidičem auta. Kdy a, to viděl? Běželo to v televizi, teďka někde, myslím, před týdnem, pře 14 dní. dny. Ale dá se to pustit, jako prostě na internetu a podobně. Tam jsem si to úžasně užil, rozdováděli jsme se, během natáčení jsme si říkali, to je tak seriální, že to nám nikdy nikdo ne, nikde nepustí. A opravdu to česká televize odvysílala, reakce jsou pozitivní. <laughs> a to by dost, no to by, dá by to nevzniklo, kdyby všechno bylo při starém. Nepochybně, protože ta hravost se nám vrátila. <laughs> vnitřní svět, vnitřní svět. Zdeněk píše, děkuji za krásné ochlazení. <laughs> přál bych se, přál bych se zeptat si pana Horkého, jak vzpomíná na krásné dílo století Miroslava Zikmunda. A vůbec, jak se má náčelník? Náčelník, uh, řekl bych, že se má dobře. Táhne mu na 102. <laughs> to je úžasné. A uh, Pravda, Jeho aktivní pracovní den už se zkrátil, víc spí, víc odpočívá. Potkáváme se jednou za měsíc, jednou za dva měsíce. Už samozřejmě spolu neplánujeme knihu ani cestu, ale pořád to jsou krásná setkání. A Když tam přijde i celá rodina, tak prostě holčičky naše balí děti jsou živá voda, takže vždycky se prostě rozsvítí nášelníkovi oči a je, a je stále přítomen. Není to žádný stařec, který by už byl někde zavřený ve své, ve své, ve své, ve své bublině. Ne, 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 to, je to chlapák. Režisér dokumentarista Petr. Horký byl dneska hostem radiožurnálu. Petře děkuju, děkuju za Děkuji návštěvu, taky. vzpomínku na prázdninové brigády, ať se vám daří. A přeji krásné leto. Lucie Výborná od mikrofonu, přeje hezký den, ať se dneska daří i vám.